A vodě ho dolů nesvětí. Ty máš ráda strašně kamerky, že? Sorry. Nedělejte si z toho nic, ty kočky jsou pod ochranou. dělám. Když je takhle. Je to rovně. Yes, máme to. A jinak já mám akvarium. Zoe. Jdeme na to.
Takový vylovení axonu. Ale víte, tak se tak nedí.
potřebujete vyčistit akvárko a nechce se vám ty nosit. A pokud kamínky, písek nebo štěrk, tak používejte toto. Je to takový magnet a v tom je taky magnet a je na tom takový koberec, který to čistí. Čemu to přirovnat? Suchý zips. Všechno. Tady máme pinzetu, taková by měla být asi 16 cm dlouhá. Ne, to je víc. A toto používejte jenom, když se vám to trochu zespí. Ale pak už tady nebudu tam je jedno a druhý. Ten černej měl 3 nohy pryč, protože tomu díru kousnul do ocis. Je to takový vodní ještěrka, říká se mu vodní drak a je z Mexika, a když je z Mexika, tak on se vyskytuje v takových vodách, kde se může schovat, miluje rostliny, že já mu předělám totálně teď sděluju informace, je to GoPro Lamax, myslím, že? Jo, je to Lamax. A natáčí hodně dobře. Viděli jste to i s bazénem video. A o axolotloví i patentky. Počkej, Míšo, a teď to najít. I to ještě jaký to najít. Počkej. I to žížaly a takový. To, co jedí prostě ryby, ale není to volný a nechytá se to na háček. Nejlepší je aspoň pinzetu dlouhou, jak 2 dětské ruky, což je jedna, moje ruka má tak 16 cm, myslím. Ano, moje ruka má 16 cm. Takže nejlepší pinzeta je 16 cm, ne jako já, prostě musí být tady tak zahlazená, ale já to dělám opatrně. A pak bude video o Agamě, jak si ji pořídím. Taky sdělím všechny informace. A jinak Rex se dáme pak domů, baba. A
strašně pěkné zvíře. Je to vodní ještěrka, něco jako mlok, ale mlok žije na souši. Je to vlastně obojživelník, ale axolotl je taky obojživelník, na souši vydrží 3 hodiny. Takže, ale když je přeměníte do metamorfózy, tak z toho může být něco jako gekončí noční, ale ještěrka. Mu zmizí žábra a myslím, že i oči. Ne, oči mu nezmizí. Ale prostě bude ještěrka, ale bude gekončí noční, že on bude strašně pomalý.